Interview Martina Kováře na Rádiu Z. On je porodník, anesteziolog, vedoucí lékař Pernatologického centra a zástupce přednosti gynekologicko-porodnické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a fakulty Všeobecné fakulty nemocnice v Praze. On je lékařka z Ukrajiny, která je pátý rok v České republice, říkám to dobře, a teď v čerstvě také pracuje uh, u Apolináře. Dnešními hosty IMK na Rádiu Z jsou profesor Antonín Pařízek a paní doktorka Julia Buslenko. Vítám vás oba ve studiu moc vám děkuji, že jste si našli čas. Dobrý den. Dobrý den, děkujeme. Začnu panem profesorem Pařízkem, pak se budu věnovat paní doktorce. A vlastně se ptám se vás obou. Tondo, na Ukrajině zuří válka, na západ, včetně České republiky, utíká spousta uprchlíků, taky těhotné ženy. Vy jste se jich u vás na klinice, pane profesore, paní doktorko, ujali. Uh, profesor Martin mi dnes řekl, že to celé máš na starosti ty. <laughs> tak Tondo, paní doktorku, jak, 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 jaká je situace u vás na Kronice? Jak to, jak, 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 jaké to je? Já předně musím říci, že se těch běženky, těch těhotných udělá celá republika že to je jak ambulantní sféra ambulantní specialisté, registrující lékaři, tak pochopitelně nemocniční, nemocniční zařízení u nás jsme Praha tak přece jenom jsme prenatologické centrum takže přece jenom ta koncentrace u nás vyšší třeba než v jiných částech republiky a ta situace se začíná výrazit Měnit. Od válka začala 24. února, jak je všeobecně známo. No a dnes například v ambulanci jsme měli téměř 20 nově příchozích těhotných žen, které přichází prostě v různě zuboženém stavu a o kterým je prostě potřeba podat okamžitě pomocná ruka a léčebně preventivní péče. Pani doktorko, vy jste, bavili jsme se před vysíláním, vy jste pět let v České republice, tahle krize vás přivedla k Apolináři? Nebo, to, nebo by to na to došlo tak jako tak? Jak to je? Nebylo to spojený, ale teď se to docela hodí, protože většina Ukrajinek vlastně neumí česky. Je to, a... proběh, je to velká pomoc a jako pocit pro, pro jejich uklidnění a pro pocit bezpečí, že najednou můžou mluvit s někým, kdo jim dokonale rozumí? Myslím si, že ano. Hmm. Já musím říct, že ta jazyková bariéra je, je na prvním místě to zásadní, s čím my se prostě setkáváme. Ty lidi přijdou vystrašení, přijdou do úplně cizího prostředí, neumí vlastně slovo, slovo česky náš tedy jazyk, kterým je oslovujeme. E, dokonce někdy mají, my, my starší oprašujeme ruštinu, vzpomínáme si názbuku, to není žádný problém, ale musím říct, že jsou takové, které neumí dokonce ani, ani rusky. Takže my jsme velmi rádi, že nám tlumočí náš personál, třeba tady právě paní doktorka, někdy vaše porodní asistentky, sanitárky, takže nastává kontakt a to je pro pochopitelně lečebně preventivní péči to zásadní věc, aby prostě zdravotník komunikoval e, s, Nejsou, tě, nejsou pacienti, jsou těhotné, to je fyziologický stav, ale prostě s těmi lidmi, aby člověku měl komunikovat. Co všechno máte na starosti, paní doktorku? Co, všecko, co, všechno, co všechno děláte? Co, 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 co všechno děláte vy? Co máte na starosti? Já mám na starosti porodní sál a oddělení šesti nedělí. Samozřejmě, že teď je ta situace docela nestandardní, takže podle potřeby pomáhám tlumočit z ukrajštiny i v ambulancích, i na útrazvucích, jak to je za potřeby vlastně pro mě, když se teď o tom bavíme, pan profesor Pařízek o jako tom mluvil, ta potřeba toho tlumočení, mně nepřijde, že, by to vlastně, že bych to potřeboval, jak jsme všichni byli nasáklí tou povinnou výukou ruštiny, tak a člověk si neuvědomuje. A přitom vidím na svých studentech, že mají třeba problém už se slovenštinou. Jo, takže mimochodem mám na fakultě studenty jak z Ruska, tak z Ukrajiny a někteří z nich taky už pomáhají nejenom ve špitálech, tam spíš méně, ale v různých krizových centrech a tak dál. E, o jak velký počet se třeba teď staráte na, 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 na uhopolináře? No, no, ví, víte to? Před to z... běženky. Mm, běženky, běženky. Uh, my, my, my jsme udělali okamžitě plán plán spočíval v tom, že přijímáme jednak pacientky, boť ženy, které jsou těhotné, které nepotřebují akutní péči. Ty přichází každý, v současné době zatím každý pátek, takže na dva pátky přichází mezi 8. a 9. hodinou. Ovšem dneska tam vlastně bylo tolik žen, že jsme s nimi strávili vlastně celé dopoledne. A akutní případy, když žena začne rodit, tak pochopitelně přijímáme kdykoliv ve dne, v noci, v noci non-stop, takže to je, to je takový plán. Před týdnem bylo asi 7-8 žen, dneska to bylo zhruba ke 20. Jak to zvládáte časově a prostorově? Ta, ta nemocnice fyzicky není úplně jako v dokonalém stavu. Máte ještě prostor pro my to zvládáme, na ambulancích zvládáme, okay. prostě jaksi z lidska stavebního nebo prostorového uspořádání to zvládáme. Je tam jiný problém, tím jak ty ženy nekomunikují, my musíme s nimi velmi složitě navazovat kontakt, tak to zabere hodně času. Takže to, co třeba s s strávíme s jednou těhotnou maminkou zhruba těch 10, 10 minut, tak tady strávíme třeba 20-30 minut prostě... Okay odebrání anamnézy, kontrolu dokumentace, teď oni žádnou nemají tu dokumentaci, my musíme okamžitě nějakým způsobem odhadnout týden těhotenství, to znamená všechny těhotné vlastně okamžitě jdou na statim, tedy okamžitý ultrazvuk, pak se musí dokončit nejrůznější hematologicko-biochemická vyšetření, musíme zkontrolovat, jestli nemá nějakou závažnou infekci a hlavně ta, ta, žena, jak bude se k nám dostane, okamžitě padá do systému doporučených postupů České republiky, takže na druhou stranu oni skutečně dostanou špičkovou péči, ale opakuji, ta jazyková bariéra v tomto případě naprosto zásadní limitujícím faktorem. Pani doktorko, pro vás, odpuste, že budu teď osobní, pro vás to musí být emocionálně strašně náročné, ne? Už ta profese není jednoduchá a teď, když vidíte ty malé ženy a ty, ty nebo dívky ještě třeba někdy mm, zdevastované třeba psychicky válkou, jak to, jak, to dáváte, že se tak působíte velmi jako křehce a taky dost odhodlaně? Takže mám o vás strach, ale zeptám se vás na to. Samozřejmě, že tahle situace je náročná pro nás všichni, ale myslím si, že pro mě osobně práce pomáhá, abych nemyslela na tu válku, abych si nečetla zprávy, ale Jasně. aby skutečně pomáhala lidem. Kromě toho, porodnictví je opravdu hodně propojené s psychologickým stávem těch těhotných. A jelikož přijezdí nám většinou vystresované ve špatném psychickém stávu, tak právě pro nás jako pro porodníky je to i náročnější z hlediska ty práce. Takže myslím si, že Opravdu jim pomáhá i zabránit někým porodnickým komplikacím. Posloucháte interviu Martina Kováře. Dnešním hostem IMK na rádiu Z jsou přední český porodník z porodnice u Apolináře a vysokoškolský profesor Antonín Pařízek a paní doktorka Julia Buslenko, která teď krátce už také působí. Tady je kousek od nás od Venzikové ulice u apolináře. Um, jak moc to ovlivňuje celý špital? Když to poslouchám, tak je to hodně náročné, Tondo. Já musím říct, že my jsme Prinatologické centrum Všeobecné fakultní nemocnice v Praze a první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. My jsme zvyklí, my jsme zvyklí na ledacos. Nyní jsme, koncentrujeme ty nejzávažnější patologie, které vůbec v zemi byly. Máme za sebou neskutečné dva roky covidu, když kvůli našim skutečně špičkovým odborníkům, specialistům v intenzivní péči, my jsme koncentrovali maminky s covidem právě kvůli tomu, že naše nemocnice je schopná podat mezioborovou Spolu, na základě mezioborové spolupráce skutečně špičkovou, špičkovou péči. Ale, ale nesetkali jsme se s tím, co právě řekla paní doktorka. My jsme se nesetkali s tím, že ty ženy přichází vystresované. Oni třeba jdou do České republiky dva, tři i více dní, jsou jim kladeny různé překážky na těch cestách, oni se zdrží na, těch na hranicích, před hranicema. Takže je to, to je první problém, ten stres. Druhý problém je vlastně strach o tu rodinu. Oni vlastně často nechávají doma manžela tatínky a tak dále, které tam prostě bojují, takže oni vlastně nevědí, jak, jaká je doma vlastně situace, občas se lhává prostě telekomunikační možnost, ty WhatsAppy a, a Skypey, takže je to, je to velmi složité, takže se tady vlastně kombinuje skutečně to fyzično s tím duševnem, tak, jak si, že jsme si to nikdy vlastně neuměli dosud představit. Znamená to, když u vás, když teď máte v péči, ty nastavající maminky a potom u vás porodí, že zůstávají ve vaší péči 6 neděli a potom dál, jak je to? Je to případ od případu, pochopitelně my, my nabízíme péči nejenom antenatální, to znamená předporodem, peripartální okolo porodu, ale pochopitelně i v šesti nedělí. Záleží zase, kde ta žena bydlí, jak, jaké má zázemí, jaké má, jakou máš komunitu kolem sebe tady v naší, v naší zemi, konkrétně v našem případě v metropoli v Praze. Takže to je, to, to s tím pochopitelně závisl, no to, je, na tom je to pochopitelně závislé, ale musím říct si jednu věc, která trošku odbočuju. Ta svět... Já jsem nikdy netušil, neuměl si představit, že přijdu do rozhlasu a hovořit o hrozící válce. To jsem si jako doktor nikdy teda fakticky ani ve své nejbujajší fantazii nedověl představit, ale co mě to připomíná, já jsem hodně žil tím filmem Vintonovi děti a mě to tak trochu celý připomíná ten Vintonův příběh, protože já znám rodinu, miná, znám rodinu Mináčových, kteří se vlastně významným způsobem podíleli na popularizaci v úvozovkách toho příběhu, takže mě, když vidím v televizi ty ženy, jak nosí náručí ty děti, jak se ty děti loučí s rodiči to toho vlaku. Mě to úplně připomíná prostě ten příběh Sira Nikola Sevintona. Tak myslím, že historikové, politologové, komentátoři se zprvu zdráhali přirovnat to k tomu, co se dělo na přelomu 30. a 40. let v Evropě. Myslím, že není důvod, nejmenší důvod jako se toho přirovnání bát. To se blíží genocidě a Vladimír Putin je válečný zločin srovnatelný s Hitlerem a, a tak dále, etc. To je myslím úplně evidentní až jsem z toho zapomněl, na co jsem se chtěl zeptat. Už to, už to mám, už to mám. Jak dlouho může, paní doktorko, teď, jak dlouho může jet špitál v tomhle provozu? To víte vy, nebo pan profesor Paří, jak, jak, dlouho můžete tohle vydržet? To bych možná spíš o to věděl já, protože kolegyně není u nás až tak dlouho, my můžeme z tom provozu skutečně hodně dlouho, my jsme dimenzováni ještě na mnoho víc těhotných a rizikově patologicky těhotných, takže já zatím nemáme z toho obavy a jak říkám, v tomto režimu začíná jet celá Česká republika a dneska se mě jedna novinářka ptala, co vzkázat těm, těm ženám, které přechází naše hranice a jsou těhotné, tak jsem odpovídal, mi tak jako napadlo, Hlavní vzkaz je, aby byli úplně v klidu, aby se nebáli. Protože v naší zemi dostanou z hlediska péče, matku dítě skutečně špičkovou péči, ať se jedná o Ukrajinku nebo stejně tak, jak se jedná o nejbohatší ženu v naší zemi. To je absolutně demokratický systém, takže tímto pádem využívám i vlastně. Tento, Toto rozhlasové vysílání, pokud to bude kdokoliv poslouchat ze strany ukrajinských běženky, ať zůstanou ty ženy v klidu, uh, budeme se skutečně o ně starat jako o vlastní. Pani doktorko, určitě nejste, nevím, jestli jste jediná třeba u, u Apolináře ukrajinská lékařka, ale určitě nejste jediná v České republice. Uh, jste v kontaktu se svými kolegyněmi, ať už jsou, jsou lékařky nebo třeba zdravotní sestry? Ano, zůstáváme všichni v kontaktu. A já jsem vlastně. My jsme dvě na oddělení gynekologii, dvě z Ukrajiny, takže a mám spoustu známých lékařů z Ukrajiny tady. Kteří jsou v České republice. Hmm. Ano. Pomáhá vám i tohle, že ta komunita tady není úplně malá. A... Já doufám, že ano, protože když vidím, jak podpořují Ukrajinu Češi, tak opravdu nestačím se divit. Jo, hodně lidí teď pomáhá Ukrajincům a myslím si, že i my jako Ukrajinci také jsme povinni pomáhat jeden druhému. Takže určitě. Když si mluvil o té, o té válce, tak pro posluchače ještě před vysíláním jsme si povídali, já mám úplně stejný pocit, já jsem si pamatoval. Sarajevo, já jsem znal to město strašně, to na mě úplně jako fyzicky dolehlo tenkrát. A teď se ta situace opakuje. No, nevěřili bychom tomu, věď? Je to uh, hrozně blízko, je to hrozně blízko. A co je nejdůležitější, ale nejenom, myslím, pro ty běžence a běženkyně, a, uh, jsme v nějaké době a my vlastně nevíme budoucnost. Nikdo z vás vlastně neví, co se v nejbližší ani střední době situaci stane. My vlastně nevíme, jak to dopadne. To je, to je asi úplně poprvé, protože i ten COVID bylo to, byly to nepříjemné dva roky, ale pořád to bylo nějaké světlo na konci tunelu. A... Tam, byla přesně tak, tam byla šance, bude vakcína, budou nové léky a věda a výzkum to zvládne. A Ovšem, tady prostě s agresí, která přichází teda z východu, myslím, že na to žádná vakcína ani sputnik nepomůže. Mám strach z jedné věci, obavy. Skoro stále zřejmě se mi zdá, že čím víc si Západ zvyká na tu válku, tak dneska jsem četl výborný komentář Michala Půra, tak tím víc to, mi to páchne nějakým epísmentem a nějakou touhou domluvit se, vyměnit ten plyn na ty suroviny prostě za tu Ukrajinu. Vy teď působíte v zemi, která s tímhle chováním má hlubokou historickou zkušenost tak ale to my tři tady prostě neovlivíme. Jak, jak, to vidí, jak, jak vidíš tohle? No já to vidím tak, že se pořád říká jako kliše, že historie se opakuje, ale ona se skutečně opakuje a já si myslím, že bychom si všichni měli vzpomenout na ten rok 39. 38, 39, že bychom si se na to měli vzpomenout a s pacifistickým jako, hnutím, které tenkrát bylo a přivedlo ostudě vlastně celý svět. Jak se říká, byly dvě možnosti, buď ostuda, anebo válka. Nakonec to dopadlo tak, že byla válka s ostudou, takže já si myslím, že na to i historici by k tomu měli přispět, aby o tom skutečně se snažili ventilovat, ventilovat, ventilovat do veřejnosti, protože se obávám, že chvilku musíme ho trpět, vydržet to, bude to velmi nepříjemné, schudneme určitě, ale je to pořád lepší, než ztratit život a svobodu. Pan Doktorko pro většinu světa byla velikým překvapením, odhodlanost ukrajinské armády, to, že to prezident nezabalil a neskončil v exilu, ať už někde blízko v Polsku, třeba nebo ve Spojených státech, a marčení mu to nabízeli. Bylo tohle překvapení pro vás, nebo jste věděla, že to nemůže být jinak? No, já bych nechtěla teď probírat moje osobně politické názory na prezidenta, ale upřímně, já ne, jsem to byla se, překvapená. To já, to jsem ani já jsem byla překvapená to se, chováním. To... Ano. Já si myslím, že spoustu lidí teď si vlastně potvrdili, že prezident Ukrajiny je opravdu skutečný prezident našího suverénního státu. A my jsme všichni určitě hrdí na to, že zůstává na Ukrajině a za to, že chrání naši zemi. Je to Jste v kontaktu mimochodem s Ukrajinou? Jste se v, uh, s lidmi u vás doma? Uh, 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 ano, určitě jsme v kontaktu, mám tam spoustu příbuzních, takže uh, pořád čtu uh, pořád zprávy a po, po, pořád slyším informace, novou informaci o tom uh, aktuálním stavu. Dnešním hostem interview Martina Kovářená, které jsou přední český porodník sporodnice u Apolináře a vysokoškolský pedagog profesor Antonín Pařízek a uh, paní doktorka Julia Buslenko z Ukrajiny. Tak, kolik, teď se neptám na Apolináře, ale to ty znáš dobře české zdravotnictví. Tohle nebude jenom otázka porodnicí samozřejmě, ale velká zátěž pro česky, celý český zdravotnický systém. Ten covid ukázal, že české zdravotnictví, bavili jsme se o tom ostatně spolu tady nejednou, je velmi robustní. Kolik dalších pacientů, klientů, lidí, kteří budou potřebovat lékařskou péči, může viděno tvýma očima české zdravotnictví zvládnout? Já vím, že by to měl sedět profesor Válek, ale ten tu dneska není, tak se ptám tebe. Já se obávám, že to bude ohromná zátěž. Jak už jsem říkal, ty lidi přicházejí za různých situací v různém psychicko somatickém stavu, a už jsem slyšel, že i na jiných odděleních prostě stoupá, stoupá potřeba zdravotní péče od, běžen, od běženců. Jsou to většinou, ženy, ženy a děti. Takže jsem slyšel, že na dětských odděleních stoupá prostě frekvence návštěv. A. To záleží, to bude pravděpodobně zcela logicky přímo uměrné uh, přílivu běženců. Hmm. Mezi, mezi náma. Uh, jsem si uvědomil jednu věc, když se dívám tu televizi. Když byla ta syrská krize, ta imigrační krize před těmi uh, 6-7 lety, tak utíkali muži, mladí muži, a teď se to úplně změnilo, nebo nezměnilo. Je úplně jiná situace. Utíkají ženy v náruči s dětmi. Hmm. Když jsme, když se dotkl téhle věci, otevřu ještě nakonec jedno třeba neúplně příjemné téma, jak z povahy věci a kvůli práci musím pečlivě sledovat sociální sítě. Už teď po nějakém čase je zjevné, že ta vlna té empatie a toho, té ochoty jako rozkraje se ve snaze pomoct, že, že to bude čím dál složitější. Nemáš z tohohle strach? Nemáte vy, paní doktorko, z tohohle strach? A já si myslím, že to je úplně normální, protože Česká zemí je relativně malá zemí. Je tady spoustu svých občanů, kteří taky zasloužili eh, nějakou eh, peči nebo podporu, i finanční taky. Takže to je úplně normální, že lidi se zvykají bohužel na válku a že tohle, eh, ta, ta snaha o pomoc klesá. Že to, se že to sebou ponese taky. Co potom hmm. můžeme dělat? To, to, jenom to pořád říkat, že, že jsou důležité věci a důležité věci, že to je, já si myslím, že to je hlavní úkol sdělovacích prostředků a lidí, kteří k tomu mají co říct, aby vstupovali do veřejného prostoru, aby jsme se o tom bavili. Na druhé straně mě až překvapilo, že téměř 90% Čechů, jak si chápe tu situaci, odsoudila agresi, což to je procento, které jsem si ještě před čtvrtrokem nedovedl ani představit, že procitne taková, taková množina národa, která pochopí situaci a diagnostikuje to nebezpečí, které přichází ze země, která ještě nedávno se chovala, jakože je velmi přátelská a pozitivní k naší To jsme znamenalo včera. Přesně tak. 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 jo, 20 minut je u konce. Paní doktorko, pan profesore, moc vám oběma děkuju, že jste si udělali čas na posluchače Rádia Z. Snad i tímhle jsme přispěli k tomu, k té solidaritě a k tomu, že budeme pomáhat všichni ze všech sil. Moc vám děkuju. My také děkujeme. Děkujeme. Dnešními hosty IMK byl profesor Antonín Pařízek od Apolináře a paní doktorka Jova Buslenko, taktéž z Apolináře. Ještě jednou vám děkuji. Pěkný den. Interview Martina Kováře na Rádiu